Takže jo, dneska se koukneme na to, jak mizí či 3CS 2, a třeba i na to, že dneska Stream v 17.30, což je za pár minut, takže nezapomeň přijít, protože se tam rozdáme nějaký skiny, které si vyberete vy sami, takže tě tam rád uvidím. Ale my se jdeme vrhnout na tohle video. Před několika týdny jsem dělal video o statistikách, který vám reálně ukazovali, jak špatný je stav CS2. Protože se dalo zjistit, že v zápasech, kde hráči mají více jak 20 000 rating, hrajou pořád jen se skautkou, a to vlastně na 25%, což je samozřejmě oblíbená zbraň, hlavně čítrů. Potom samozřejmě třeba i revolver, skár a podobně. Ale skautka měla prostě nejvíc procent. Na tenhle graf jsem se ale včera podíval znova a jak můžete vidět, skautka z prvního místa úplně zmizela a propadla se až na pátý místo, což je rozhodně skvělý, jenomže problém je tady pořád, když se podíváme na rating nad 25 tisíc, protože předtím tam měla skautka přesně 60% a teď tam má 43%. Sice ano, je to pokles, ale ne tak velký, jak by jsem čekal. A furt je to prostě hodně. Tohle se stalo hlavně kvůli tomu, že hráči, co používali jeden z největších cheatů, dostali ban. A jak můžete vidět, bude to klidně něco okolo 40 tisíc a více hráčů. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrný, do pěti minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Včera dostal ban hráč a youtuber Zeus. Jo, jenomže tenhle ban dostal už po třetí za ani ne dva měsíce. Tady můžete vidět zprávu, že jeho účet byl zabanovaný s hodnotou něco přes 5 milionů korun. A potom, když jsem se dneska ráno vzbudil, byl jeho účet znovu odbanovaný, takže to trvalo přesně 0 dní. Hejzeus samozřejmě hnedka napsal z týmu, aby mu ban odstranili a naštěstí to udělali docela rychle, ale hlavně chci říct, jak se tohle vůbec může stát? Protože, jak už jsem říkal, tenhle ban dostal už po třetí za, myslím, že dva měsíce. A všechny ty bany mu Valve dali do pár hodin zase pryč, což musí být podle mě snad nějaký rekord. Takže když dostanete ban vlastně za nic, nebojte se kontaktovat podporu na Steamu, jelikož ty bany, jak jde vidět, rozdávají fakt dost divným způsobem a kolikrát mi přijde, že je to prostě random. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a D čkovi za členství Top G a taky svým VIP členům a to Smírovi, Axovi, Vegimu a Premvam Skalovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Ču -ču -ču -ču